Tak. Já o tom vím dvě věci, že to má stát kolem 150 peněz a že to má mít 18 na to. Je to tak. Já to vím stejně. Takže Slovák, aha. Jo. Je takhle, aha, dobrý. Co bylo před dovozem? OK. Můžu, tohle, jo, dobrý, já to můžu asi šlápnout. Jo, to je jenom karton. Jenom karton. Ty. Tenhle blatník byl dole. Tady ten je určitě lakovaný. Tenhle... To je vidět, na podzářivkou je to vidět. Ale jako to je určitě dobový. Oba. Nebo už je to dřív hlavně, jo. Určitě to není jako včera. A tohle není originál blatník. A tohle na tom, no. Jo, hele, tady, ten rozdíl těch přesahů tady, Jo. tady jasně napovídá. Klasínský auto, nicméně, well, LSka, dobře, to je 9.1. Je 8.9. No. Tohle papíru. Nemá to správný opěrky. V sedačkách. Že tam byly ty. Ono to hodí, a hodiny to nemá. No, hodiny. Ne. Nemá to, tapecáky to má správný, ty odpovídají ve chlabí, ale opěrky hlavné. Sedačky jsou taky světlá varianta, to je taky správný k tomuhle roku výroby. Ale tady jsou, u téhle varianty interiéru, to je jenom jako specifiko vrchlabského závodu. Tak oni jsou z měkký pěny, oni jsou čelněný stejně jako ty sedačky a vevnitř mají takový debilní plastový blběnec, který drží tu tkaninu, jakoby ji vypíná, ten byl hrozně tepelně namáhaný, nebo strašně rychle degradoval při teple, takže je, a tohle jsou obyčejné velkové opěrky, že je možný, že nějaký vlastník předchozí prostě si říká, ošklivý, šup s tím pryč. Ale tam jsou to pamatuju. Tam měl nějakou 9.2, pak 9.4 s černým interiérem. Jo, a vy to teda máte... Já jsem to koupil některá nahoru, já jsem těch aut chtěl víc, ale já už jsem to všechno prodal a tohle už mi tady zůstalo. Teď zase dělám na něčem jiným, takže... Tak vidím ty Fabie, tam ten směr je jinak potom, že jo? Teď mám teda 130 tam staví. Ježkovi, rád se podíváme, kdybychom měli čas. Ta žlutá Fabie má i ostřejší podvozek nějaký, hele. Tady ta hrdza je spíš vlivem nějaký vlhkosti při skladování než nějakého provozu. Aspoň tady ta. Tamhle u té expansky za ní je to podobný příběh. Jo, to napojení toho podběhu na ten klobouček. To je taky, že ale to je víceméně To fabriky, jsou skladovací věci, tam bych jako se nějak zásadně z toho nehroutil. Nicméně jako je škoda, že to tam je, ale jako no, it is what it is. Co by mě víc štvalo, tak při té matematice jsou to jako popravdě pro mě ty blaťáci. A čekaj, já si, když tam polezu z druhé strany, jak si pod to lehnu. To bude s nás. Jo, protože já bych... To se podívám v zápětí. Já spíš přemýšlím, proč ty blatníky někdo lakoval. Tam na těch dveřích pod zrcátkem je trochu lavor, jako zmačklené vevnitř. Těsně pod zrcátkem ta rovina je taková... Tady vidím, tady. Jo. Tam je taková boule dovnitřku, takže to nejspíš nebyla hrdza pro ty auta typická, ale možná nějaký malý fopá. Nárazník je taky čerstvej, respektive jako neobvykle fresh. Tady je měněný i ten držák národky na to. ten má být ve zlatém zinku. No. To je podle mě nějaký moderní už. Jsou tam provozní věci, jako kabely, takový blbý, které jsou jakoby neprvní, což většinou u aut, co mají takhle nízký proběh, tak ještě furt to auto zvládá běžet na zapalovací kabely na takovýhle hovadiny. Ale to jsou marginality. Mě víc hněvají ty... máme důvod, proč ty blatníky, proč se to hrabalo? Dokázali jsme to někde? Těžko říct, ale to já už jsem to koupil. To byl nějaký překvapný tenkrát. Jo. Ty podběhy vypadají jako naprosto No. Já si teď půjdu pro počítač a vytáhnu si preferenční fotografie nějakého mýho auta z tohohle závodu. Zajímá mě tady ta struktura toho barvičkování a možná ty přiznaný bodypad. Já si úplně pamatuju.
Takže to se podíváme. Já jsem všel, že to není jakoby úplně hladký, já jsem říkal, v tom motorovém prostoru to takhle asi bylo. No, jenže Hranice byly vždycky hladký. je potřeba porovnávat porovnatelné. Tady je to tak jaký ošklivý. To čílko vypadá jako prvně. Nevidím, hlavně jako že jo. Jediný jako definitivně nebylo, možná si byla vyrovnaný, nevíme. Puste mě chlapi pod to nějak trošku, pokud to bude. Upsajs. V klidu. Já jsem reálně v pracovním, já jsem měl původně dneska ještě vícu, takže... Mě ještě teď odešel na Iveku asi alternátor, takže ještě potřebuji, jak je řešit. Jo. Není to jednoduché. Hele, Marťo, horší, nebo věci, co jsou za mě neideální, to, že lakovaný blatník bych, o tom můžeme mít diskuzi. To, že ale už tady z toho vystupuje lehká rez vlastně po celé délce toho prahu, jo, tuto, Jo. tohleto všecko, to už je takový lehce mrzutější. Je to zase dopad spíš skladování, jo, než to samé, že tady toto. Jo. Stačí se na to špatně podívat a ten plastizol leze dolů. Tohle někdo blbě párkrát zvednul, plastizol zničil. Jasně. Je to hníloba. Tady to dostalo škaredou ránu, tohle je pevný místo toho auta, tady to dostalo velký boom. To samý tento prolis. Tady to vzalo trubku z držáku a tak. Tohle je dopad nějaký nehody, tohle místo. Tohle rozhodně. Tohle je dopad spíš nějakého špatného přejetí v nějaký sile nebo něčem a prostě ošklivý. Jinak to auto ze spodu nevypadá odsud strašně, já jsem ho ještě na druhou stranu. A toto, a to, že ta trubka tady blencá. Ale ono to klidně jako mohlo být, že taky jako bourání tenkrát, že Mohlo. Tak ono to na tom Slovensku muselo jezdit kolik, tak když to tady bylo někdy 15, to jezdilo jak dlouho, 10, 25 let to někde muselo vyvožit na Slovensku. Tady jsou velmi čerstvé šrouby, jak na tom šusplechu, který je neobvykle černý na běžný provoz. A hlavně jsou tady šrouby s hlavičkami, co sem nepatří, jak na výstuhu nárazníku, tak na ten šusplech samotný. Tady je taky spojení nárazníku s čelem, který tam úplně nepatří, že někdo do toho prokazatelně hrabal. A převodovačka je hezká čistá, to auto ze spodu jako technicky vypadá fajný. Konec tomhle detail jsou ty ekonomky samozřejmě, jo, ale to jako labutí píseň. Já se potřebuji posunout pod to auto, chlapi, jak vás. Co, jak to je volení, tak musel dostat pořádnou mrtvu. No, tohle bylo takový nemalý. Ta trubka je tady vylámaná z jeho prostě vydržáku vlastně po celý svídelce. To je trochu škoda. Jinak tady až na tu estetickou část toho prahu, kde to je prostě už toho ta oranžová trošku leze, tak je to skoro ready. Tady je vidět buď spousta, to ještě plnič snad, člověče. Safra, nemám čím tam hrábnout. Tady si pak, kdyby se vám někomu chtěl zohnout, koukněte se mezi blatník a práh. Tady vepředu. Ukažu. Teď se podívám. Uvažený, tak je to takový. No tam někde na některých místech se mi zdálo tenkrát, že tam jakoby stejkala nějaká pasta, že to někdo jako ušleštil. Jo, dost bych to tomu přisuzoval. Tenhle držák ramene zadního celého. Jako tempa nebo něco. Jo, to může být, no. Jako hele, auto je to jako celek je moc hezký. Má na sebe nicméně věci, které jsou trochu minusama. Protože ta trubka prostě vytáž tady dozadu, to by mě... To je taková životu nebezpečný ústka trošičku. A hlavně... Jasně, samozřejmě. A hlavně tady jsou už takový, jako i na tom lemu jsou prostě oranžový fragmenty, který už nezastavíme, dokud bychom to jsou dva plechy v sobě. Jo, vnitřní podběh a vnější. Takže tohle všecko, tyhle všechny pointy, to už se dá považovat za logiku časovaných bombičky trošičku a ten nárazník taky není ten, co s tím autem
Spadl z pásu. Teď dostanu se tam. Nějak. Počkej. Oni asi ty šrouby. A podle mě nebyly takovýhle podložky. No, jasně. Přemýšlím, jak bych si tam, aniž bych ti poškodil plachtonou, poškrabal to auto zipem. Počkej, já jsem dám si bundu, ať nemám zipsy na sobě. To znamená, máš toho kufru, teď je... Hele, v klidu, to já se pak opráším. Máš čistou nástavbu, takže pohoda, ale spíš ti to nepoškodím, víš, o tom jde. A ten lem je o pár procent lepší. Ale taky jsou tady dvě místečka, tady ta oranžová začíná vykukovat lehce. Je v to napojení. No a Prahy. Já se tam se svým pupkem bohužel moc nevlezu. Ale tady je jeden takový fragment, takový střední. Jinak na rozích, jako na bocích té karoserie nevidím žádný důlečky, ale tak to je všechno hezký. Moc až. Nebo jako moc, prostě úměrný asi tomu. Ale na tom autě je patrný, že ho někdo čančal. Jo, při těch kilometrech bych čekal původní směry třeba. Jo, takový drobnostky, který prostě... Ale tak ty asi prostě odešli. Samozřejmě, Ty už jasně. mohli už tenkrát, že jo? Jasně. Nevím, co to je za výrobce. A když to pak budeš skládat jako střípky mozaiky a přemýšlet, jako jaký to asi mělo nebo nemělo osud, tak to na první pohled vypadá jako lehce dochystávaný auto, což zase není v principu na první dobrou nic proti ničemu. Ale to když mohl tenkrát někdo ten filmík jako nabouraný, že jo? Ale ten ťukanec, pokud tam byl, tak byl jako spíš drobnej. No. Je to, jako celá chladičovka vypadá, že je spíš původní, že se do ní nehrabalo. Ale to mohlo být třeba potřebný nebo cokoliv, že jo? Prostě. No jasně. Jestli to měl nějaký starý pán, že jo? Tady asi v garáži. Tam je mrtvou, damage, že jo? stropová. No. A myslím si, že máme být ještě tak, máme začít až tady. Že ten štítek by měl být kousek takhle a oba by měly být špetku vejš. Ne o moc, ale jenom o kousíček si myslím. A to je jako, to je takový hnidopiství moje. Jako No ne, no jako, hele, prostě tak víme, když člověk ví, jak to má být originál, tady, tak dobrý, tenhle zlom, no. Blbý je, že do téhle pastelky se pak blbě dotrefuje jak bleskem, no, tak, jasně, no, na tom blatníku tak čímkoliv dalším. to je vidět, no. Já bacha s dovolením otevřu dveře opatrně, ať tě. A já zase přemýšlím, jak by ty, jakoby, ty síly působily až takhle daleko, jako by to dostalo. Velký kámen, na který skočíš a udržíš tu značku. Víš, jako to jako nemusí být jako jeden. Není tlačná síla jakoby zepředu, že by to dostalo, ale že To mohlo skočit přes pařez, kámen, cokoliv, no, prostě asi. Může být jako milion důvodů. Jenom ta vrchní přístrojovka, jestli takhle se dělalo. Jo. Tady je jako těžko co rozporovat. Zaostříš? Jo, tak. Jo, to je. Interiér je nádherný. Až na ty opěrky. A možná, člověče, i celý ten tapecák. Porovnáme to s mým autem. To bude jednoduché. A ty myslíš, který detail? Jo, no jasně, ano, do toho někdo hrabal. Ty packy mají být, to má být u sebe. Že to má být součástí tam toho, Jo, to ano. Ano, tam má být vlastně novina s tím gaslíkem. A když jsem to někdo hrabal, tak tam může být nová přístrojovka. to už je teďka extrémně vysoká spekulativa, protože často odchází žárovky, rozpadávají se. Když chceš, aby to autíčko hrálo tak, jak má, svítilo na tebe tak, jak má, tak mění žárovky na běžícím páse. Co ti už nemusí zapadat do kontextu, tak je třeba to, že často se rozpadají plastový pozubený kolečka v tom rychloměru samotným. Díky tomu to hůř nebo vůbec počítá kilometry ukazuje rychlost, mění se to. A nebo nejhorší, nejčernější varianta, že do toho někdo někdy přesazoval celý budík kvůli nějakému číslu. Jestli ty říkáš žárovky, tak to se jelo jenom... Ne, celý ven. Blbý je, že ty vlastně jako nejsi schopen... Jo, tam by padlý táhlo. Aha, ještě? Nikdy nerozebíral. Jo, děkuju. Ty vlastně nejsi schopen... Ne, na gumu sedu, tady ty dveře jsou takový... Tady je takový detail, který to leze nahoru. Tady je bod, který to leze nahoru.
ten relief těch dveří z nějakého důvodu. To je prostě montážní chyba nějakého dělníka, to je drobnost, montážní dopiská, ale my nebudeme schopni s žádným, jakýmkoliv nástrojem si doložit, jestli 18, 300, co tam je, jestli je správně, nebo je z odchylku 5, 10, 50, nebo to nikdy, to bohužel. To nelze. My si můžeme říkat, jestli to auto je podobný tomu číslu a na to konto zkoušet jako dosazovat z procentu pravděpodobnosti, že tam je shoda. Když to nemá Jo. 2 kg, tak je to pro mě nebo Jo, kilo, jo. 2 kg to nejspíš nemá. To jako bych řekl, že spíš ne, vzhledem k tomu, jak to vypadá. Nevíme Ten motor má samozřejmě. takovou patinu, víš, že to není jako, že to není zašlý, není Jo. to zase nablízkaný. Kdy to naposledy běželo? Ale já to startuju a projíždím, ale já jsem s tím sem zajížděl. A je to navrtitelný teďka? Jo, určitě, já jsem s tím normálně zajížděl. To ne, Ano. 92, No. že natahali kabely. Tohle je třeba panenský úplně nádherně. A hlavně mimochodem, taková drobnostka, jo, Elesa měla vždycky koberce na bocích. Jo. Jakoby v Ale tom. pán říkal právě tím, že to je ten úplně první rok. Tam někde? Oni to začal 8 nějak na konci, že jo? No, LS přišla modelový rok 90. Ty kuberce snad se jednalo o tady ty, ne? LS měla vždycky čelněnej tady koberec jsou. kufru. Jiný. Vždycky boky. Vždycky boky. Bez výhradě vždycky. Počkej, já půjdu k motoru, jestli bude zážeh teďka? Já to Tak- zkusím, tak no, já ale budu- přišlo mi, že co baterka nehodila žádnou jistku, takže to možná... Uvidíme. Já teda booster s sebou možná... Mám. Jo? S sebou. Super. Já mám tady něco. Ale tam byly. Tak teď jsou pod slonkou třeba. Jo, to zádu. Já jsem dal přívěšek. No, tak v kufru, ale nejsou na kufru. To jste dal do kapsy. Aha, ne? A, Dobře. Já jsem viděl přívěšek, jsem právě viděl na tom. Budeme muset ještě napumpovat. já nacepuju trošku, no. A nebo visí plovák, už se mi stalo párkrát. Máme tam benzín. Ne, benzín jako v autě je? Ale je pravda, že já pumpu furt stejně s furt stejným dopadem. Jo, to bych si buď to... Takže jsem to jednou musel rozebrat a jednou to stačilo jenom lehce potrvat. Ale na první byl v globále to není špatný favorit. Hmm. Nevím, jestli je to drahý favorit. To je potřeba si povolat po patře. Myslím si, že v tomhle objemu kupní ceny je možný a třeba ne až tak složitý. Obstaral to třeba s detailama ani nejmá, ty okresní rezety jsou jako hezká věc. Ale u toho dovozu je to prostě jedno, ale spíš jsou tady takový, jako už na toho rezetý oranžový na můj vkus, jako až nebývala moc. A tady už jako i na tom vlatíčku. Zkus, no já vás pustím, pojďte konat. Na prasáka to zkuste Já vám budu dělat světlušku. poklepnout, jestli to zkuste pumpovat. To tam zkusím prostě. Same shit, no. Teď nemáme změnu. Myslím si, že ne. No, to je špatně. Krásný. Tady je prostě šroubová funguje. Ano. No to můžeme vypnout, klidně. Ten motor rozhodně nemá vysoký desítky na jedu. Aspoň z toho, jak vypadá a je to nezamít, jakoby takhle to nikdo nedokáže vypucovat a současně zašpinit zároveň. No jasně, protože to je patina, že jo? A- Takhle má to. Aspoň, hele, vidíte, že prostě jsem to tady neto. A ten Jsem to tady půl dne nepřipravoval. a ten zvukový projev je jako fakt moc jako prima. Jo, takže ano, má to na to nejspíše málo. A voní.
A smrdí jak byla manoha, ano. Vůně, tohle stále. No, bolí z toho hlava rychleji než moderního dieselu, to je pravda. Ale furt je to takový, no. Já když jsme startu, tam mi čoudí ještě. No. Takže já vidím spoustu zajímavých vlastností, taky pár průšvihů, některý drobný otazníky, ale v globále auto, který není mizerný, rozhodně ne. Otázka je, jestli to zapadá prostě do toho cíle výsledného. Stran těch detailů, protože lemíky za 5-10 let je bude někdo potřeba dělat. Teďka ještě nikoho nebudou štvát třeba opticky, ale je to proces, který už běží. Jo, respektive už začal být i vidět. To znamená, že dřív nebo později bude vidět do fáze, kdy to bude otravný, minimálně na hezkým sbírkovým kusu. Ten čas, prostě všude přítomná. Jo. I když prostě mám vytápěnou garáž, tak ale to už prostě Tak to běží. zbrzdíš to, zpomalíš, No, nebudeš tak aktivně zastavím podporovat, to. jasně. No, zpomalíš, jo. No, nebudeš to aktivně podporovat, ale jakoby nezbavíš se toho dokud. Takže je to auto, který v dekádním horizontu budeš chtít lakovat. V každém případě. Jo. A je to auto, který nebude mít nikdy okresní rozety, je to auto, který má nějaký drobný jako zábavný příběh. To je nebo není na škodu, musíš říct ty. Za mě vidím auto, který bych spíš než jako vysloveně sbírkový kus, tak bych do něho najebal 100koňový motor a 6 kola a dělal bych pestvo. Protože ta kára je hezká, nebude ti jako zlobit po mechanické stránce té karoserie, ale to auto není tak excelentní, aby ho chtěl zachovávat v tomto stavu pro budoucí generace. Dovolím bez jakýkoliv urážky nebo toho, ale... Jako favorit po dědečkovým se všema těma s RZ-tama, s příběhem, fakturou a tak. No, je to, ale furt je to jako moc hezký auto, takže pokud chceš sbírkový kus, jako uchovatel všeho, co favorit symbolizuje, dá se použít, ale dovolím si říct, že v podobném nebo i třeba o pár facek větším rozpočtu a pak je potřeba si říct, kolik peněz vlastně pro tebe v tom budžetu stojí to, že okresní RZ, nebo kolik peněz tebe stojí to, že ještě nevidíš oranžovou, která statisticky stejně tam v těch dvou mezi těma dvěma plechama prostě je, ale jestli ji vidíš nebo nevidíš, je časový okno, který je nějaký je nějak spočítatelný třeba v té tvý logice uvažování. A nebo jako na pestvo je krásný základ. Fakt. Já bych Jako- taky jezdil. Já to neumím postavit. Já už si chci právě jezdit. Pan právě Já říkal, už že jsem by ten inzerát smazal, já jsem ten Já vím, inzerát smazal a pán akorát volal. jo. Nebo tak jak bylo, říkám, hele, já 8 let jsem to nebyl na technický, říkám, letos to vytáhnu, udělám technickou, chtěl bych na to kříže, ty 13, ty máš, si tam tenkrát někde inzeroval. Jo. Nebo jestli ti vykám. No, Lukáš, dar. Petr, ahoj. Dar. Říkám, musím se na kříže, dám kříže a jezdím a stylovka. Ale je to potřeba trochu na zem, je potřeba do tuhých tlumičů, je potřeba to karoserii trošku vypevňované, je to přece papírový auto a trošku jako lehce koní, nebo hodně koní a trochu i jiný brzdy a pak je potřeba si říct, jestli se to řídí, nebo jestli to bude jako otevřený normální karbecí, pak jestli malý, jako Ačkový favorit replikový, nebo jestli tam dáme web, zbavíme si topení, nebo jestli dáme přes hlavu a jebeme do kapoty, protože se nevlezou, když chceme topení, jo. A nebo jestli injection prostě nějaký do fakeových webrů, nebo přiznaný injection. Já jsem to kupoval z toho prostě dalšího favorita tenkrát, já jsem na to měl všechno, 13 kříže, tovární, 14 ty pohárovky, převodovku, podvozek, Ačkový těhlice, všechno, váhadla, všechno. A kde to je, koupím? Ty věci jsem všechny prodal. Ne, ježiši. To už jsem všechno tenkrát prodal. To by byl nádherný balíček, to by byl pak jenom zešroubovat a vybrat si, kolik koní tam chci, jakou životnost a Akorát převodovku. A strmý řízení k tomu dát sedačky trošičku, v tomhle to je lavice, to je svezení, je to 0. Jo, právě to auto. To víko, kufru, jak je zdeformovaný, je vošklivý, to tě nemusí hněvat. V každém případě, když to chtěl řešit, tak narážíš na pastelové barvy, starý lák a logiku hledáme zhodu na odstínu, v podstatě najdeme zhodu na lesku, to už bude jako průšvih. To už nikdy nebude nepoznatelný. Takže pak, kdybys to chtěl dělat jako mít to 100% celiství, tak si počkáš do chvíli, ještě vyhnijou ty lemby, nebo tě začnou srát a zdějíš to auto prostě celý. Což je v dnešních podmínkách čtvrtka. Za jako precizní barvičkování takového vozu. A tak dává smysl, nedává. Časová osa, jo? Musíš si definovat účel.
A ne pro všechny to auto dává smysl, ale pro některý, pokud je, jako, tak jsme se bavili včera o tom 100 koněvým plus a tak to je fantastický základ. Protože ti nemusí být toho vozu jako líto z pozice jakési historické celistvosti, nebo těch... Protože jak do toho šáhneš, tak už to ujíždíš, že jo? Tak tohle to tak jako taky nemá... dobře, pokud do toho nevyvaříš špatky pro metaloxový rám, tak to furt jde vzít zpátky, i když ty matky můžeš odřezat, začistit a... Jako v podstatě jde vzít zpátky všecko, otázka je, jestli je to rentabilní potom ve finále, jo. Ale hele, to auto je, můžeme říkat jako z funkčního pohledu naprosto bez koroze, tady není sporu. To auto je hezký kompletní celiství, z velké části původní, to jsou všechno benefity. Ten agregát, kdyby si chtěl stavit na 13, tak jako, proč ne? Začít si hrát s karbecem, se sáním trošičku, s výfukem, jako stageovat ten projekt, tak klidně na tom motoru se dá volně stavět. I třeba na tom 5 kvaltu mizerným, tam je 3.9, že jo, ještě logicky u tohohle auta, to znamená dlouhej. Takže tady ty koně budeš chtít, aby ses jako někam svižnit hýbal. A je to auto old school designu, takže když ho splacatíš na kola a bude dělat trochu jako dynamiku, tak to bude nádherná věc. Pokud je to cíl. Podle toho, jak budeš odvážnej. Jo, ukázalo bych ti spoustu těch setupů STK, kdy kluci mají 6pácový podvozky, 40 kola a prostě na technickou jedou na STK setupu. No. Jo, a u tohohle auta jsou kola, výška, pokud to nepřeženeš, tak je asi každému boost. Kvůli emisím, když to nepřeženeš, máš karburátorový auto, který má kouřivost na částice a všechno jako strašně vysoký. Takže ať tam bude cokoliv, to bude naladění aspoň trochu chytře, nebo je to zbytečně bohatý, nebo whatever, kvůli koním. Abys kompenzoval něco, zapalování prostě, nebo kubatu, nebo prostě, to je, když to bude dobře naladěný, tak emise nekouříš tak či tak. Hlukový limity, když je technik kámoš, nobody cares. Agregát bude vypadat stejně, protože tam je, není filter box nebo s jiným tím, každému jedno. Dokud tam nebude VR6, nemáš problém. A když tam bude, tak to bude prča. Jo, protože tam samozřejmě můžeš zastavit, co chceš. Jo. Z pozice STK bych řešil jako věci sedačka, jestli vypadá aspoň trochu střídně, pásy, jestli vypadá funkčně, ostříhaný, jestli nemáš, jestli ti nečouhají kola, jestli netáháš prdel po zemi. Jo, jako... No, mě teď vyhodili se evidenčky, že jsem neměl v autě sedačku spolu. Jo, počet míst k sezení je parametr. Jo. Bo mi fakt přines i nejnormálně ten seznam těch požadavků, co kontrolujou. Ty vás jsem musel vrátit, pro sedačku říká, přivesí, měj tady mý polož. Jo. Musíš mít prostě to samý přítomnost typově shodného motoru. No. Nemusí být zainstalovaný do voze, je potřeba, aby byl. Jo. aby byl, jo. No fakt? Já jsem dělal, že je to evidenčku. Fakt. No, vrátím k tomu autu. Mě tenkrát před těma 10 lety prostě bylo líto ten vonavý interiér z toho vyházet. A to auto prostě začí považovat, že jo. A čím to auto je díl a díl, tak tím je vzácnější a vzácnější vlastně. Takže a tím já jsem pak to je větší. hezkou, ale hnusnou vnitřek, že jo, prostě k ničemu věci, takže to se udělalo pak z toho, ale pak jsem to si nevěděl. Můžeme ještě mrknout do kufru po těch hadrech, to tam vypadá, co tam je za překvápka, nebo není? Co je v rezervě a tak, takový ty jako archiválie. Tak to bude překvapení pro všechny vždycky. Aspoň jako spousta hader na čištění nedílny. Kam já jsem vydal, jo. Každý uložní místo, všichni máme málo garáží a málo No přesně, a těch garáž jakkoliv velká. Já furt skáním a furt mám málo. No. Kusafra. Ale RZ s pěkným číslem, to je hodnota třeba za mě. Jo, 1989, to je jako hezký detail. Já jsem to musel vytáhnout z depozitu, protože oni by mi skartovali. No, kdyby si prodloužil, tak ne. No jo. Ne. Začal prodloužit. No, ne, do 3. měsíce letošního roku. No ale teď po 3 letech jich snad skartují. Ne. Neexistuje na to prováděcí předpis, věř mi. Pokud prodloužil, tak je na furt. Nějaká mlékárna, zložení odpovědá směrný. A to je elkový koberec. Jo? Nejenom absencí tohohle, ale i tím tkaním, i tou tkaninou. Jo. Ukáž, jak je to tady. A tady je taky, ano. Protože to je skrz, ne? Ne, tohle, to je ten koberec dvoudílnej. Hele, hezký, ale zase jo, drobnůstky. Oranžová. Tady nemá vliv na funkci rostlináře, jo, vůbec.
ale stejně, když ty budeš chvilku kvedla, tak ji tam budeš To je tímat z velikosti barvičkou. už, no, prostě, Jasně, no. jasně, To jasně. už prostě to... Jo, moc hezký, ale ne 100%. A třeba pro logiku, jako říkáme si, že mám LSO toho roku, tak docelistvovat ten interiér v této kvalitě bude komplikovanější. Chtít koberce, který odpovídají k stavem nájezdu, třeba to, co je na budíku, je nelehký úkol. No, jasně, to bude ošmataný dole, že Jo. spojky a tak. Jo. To bych považoval jako ty věci za mínus, ale zase plus pro auto na stavění projektu, kdyby to byl můj cíl. Takže ty si myslíš, že to je Elko a že to někdo... Ne, co to je nebo není, zjistíme v techničáku vlastně ve finále, nebo bychom rozklíčovali zvinka. Tak to mohl někdo i vzít, že jo, ty věci. Spíš bych řekl, že to třeba někdo vylil na koberec něco, barvu, co nešlo jako umýt nebo tak. Ne, psaná je LS tady, odborný posun z KOčka. A ve starém techňáku Každý Škodovky vlastně certifikát od Jiřího Zákový, jasně. Malý Boleslavy, takže to pak se zjistí. To zjistíš až ex post. Jo. To klidně mohlo být takový... Ale hele, vzhledem k výrobnímu číslu na chladičové stěně, tak to pustilo správný závod, kde se v tom roce dělali LS. Takže tam bych jako se z toho jako neznepokojoval. Spíš těch Škodovek si vždycky říkám, že oni vlastně do toho, ale to spíš bylo u těch tisícovek a 120, takže dávali tam vždycky to, co bylo ve skladě. A v tom případě by to... Fáček, nevím. No, v tom případě, tady by to bylo totiž právě naopak, protože tohle byl vlajkový produkt, který začínal jako Aero a všichni ho chtěli. Takže tohle spíš z toho někdo jako postrácel ty věci, který. To si někdo vzal do svýho, co nebylo LSO? Buď, anebo se to třeba poškodilo, nebo rozpadlo prostě něčím a ten někdo to nahradil. Jo? To zase jako, pokud podle toho, na co to chci, podle toho je to pro mě relevantní. Jo? I ten bude furt vypadat nejlíp, když se seženu lesové nějaký použitý. Hele, já třeba nový sady koberců mám, ale upřímně ti řeknu, že tě neprodám, ani komu neprodám, protože kdybych je náhodou někdy prostě kdybych takový auto si koupil já a zrovna tohle lidi mi tam chybělo, tak vím, že to jsou taky debility, prostě, které jsou strašně ucelit. No. To samý, já kdybych byl v roli toho, kdo to historicky prodával, tak napnu všechny síly pro to, aby tam byly právě tyhle gumy. Kdybych měl poskládat ze 4 nebo z 5 rezerv prostě. Ty teď tě někdo nedávno prodává, já jsem ty plně pojedu, jenom bych je měl, jenom dovolí. Jo. I nějaký závodní síky starý, ten někdo No jasně, ježišmarja. Prostě... Když takovýhle auto postavíš na takovýhle gumy, s takhle správně lakovaným, ve správném mocníku, se všema těma, jo? A i ty tady byl čepičko. Ono teda ten disk už někdo jako přezoval, jo? Nebo s tím někdo škrádnul. No, to spíš bych řekl, že někdo jako právě nasazoval tu gumu na něj, jo? Ale tady to závažičko bylo sundaný, randaný zpátky, tohleto. Aspoň na moje oko, vidíš, jak tady nedolejhá? Jak je tady to? Možná to jenom vyvažovali já. Jo, ale to jsou věci, které bys chtěl udělat, jo, to samý třeba, ať máš správnou koncovku jako tady Wayfuku, Wayfuku jde prostě za 2 roky běžného provozu, jo, takže tady máš třeba den, tady je malinký dentík, kouká ven. Tady, to nevím, tady v tom místě. Jenom taková malinká boulička drobnulinká. Tohle jsou třeba detaily, který, abych já pro tebe mohl být jako ta hodnota, tak potřebuji vědět, řeším to, neřeším to, jaký mám účel toho autáku a na to konto, jak moc jsem citlivý. Já bych ti ve všech třeba případech osobně na sebe řekl, tohle neřeším, protože řeším to v případě, kdy to auto fakt polívám barvou. A on se ti, když budeš mít citlivý hodulkář, tak se ti může stát, že tu barvu utrhneš, což je blbý potom. A druhá, nekupuješ to, co má na to 200 km, ale 10 000 nebo 20, jo, nebo něco. Takže nějaký jako součást historie toho vozu, tam prostě je, nikdo to nikdy nějak používal. Jako nemáš to, že někdo zapomněl v garáži prostě 30 let auto. No, a to 31. rok tady tak spadl krompáč na to, protože prostě foukl blbý větr. Ale to já nevím, jestli tohle je jako ta citlivost, víš? To je vlastně z toho přiložená otázka na to. Jsem jak tohle, tady si pán mohl dávat celý život si mohl tady dávat něco, jenom to zapomněl a mrhnul s tím obrata, jo. A nebo dědic, který to vysvobozoval bez citu k tomu vozu, jo, nebo cokoliv, prostě. To jsou takový jako... se to někomu půjčilo a... No, jo. To jsou takový... Detaily, drobnosti, který.
Jo, hele, já vidím takových jako nad deští poměry 91-92% stav, jako fakt moc hezký auto. A ty otazníky, co jsou tady, hele, nejeli jsme s tím jasně, ale budeme předpokládat, že se to chová jako favorit na 30 x desítek let sestaveným podvozku se starýma pržovýma dílcema, blá, blá, blá. Že to bude řadit tak, jak na ten původní olej, to prostě řadit, jo, tam jako není moc jako o čem. Nebo si dovolím říct, že tam by nemělo být moc překvapení, i když to teďka necháme dlouho vrčet na ten, nevím jak starý olej, a kdyby se ti projevilo těsnění pod hlavou třeba, který je po té době nečinnosti toho vozu je statistický fakt, že ti prostě rypne, že ho budeš řešit, tak to prostě přehází, no, když se podíváš, třeba ty svody už někdo sundával historicky. Jo. Myslím si, protože ty pérovky tady, já je tady neznám. Jo, tady pod těma matkama, pod tím sáním. Někdo do toho mohl prostě historicky trošku jako zahrábnout, ale prostě tak jako něco tam hledal někdo. Tak to už mohlo odejít těsnění, že jo, cokoliv, no, Jo. vodama. Cokoliv. V každém případě, z mechanického pohledu je to skoro jedno, když vidíš ten stav, jak to běží teďka a tak dál. Počítej, že těsnění pod hlavou, počítej, že rebuild karburátoru, počítej, že všechny nový vedení, hadice, všechny tyhle ty věci. Automaticky bych si to zahrnul do checklistu a pak nebudu překvapený. Proplach vodní cesty, všechny tyhle ty věci, protože prostě jo. A nejenom jako vylejt nalejt, ale šel bych jako trošičku dál. No a taky vložka topení, že jo, a tak? No, radiátor topení, všechny tyhle ty opičány, přesně. No, protože tam to staví všechno, že Jo, ale mimo to vlastně tady není jako z mechanického pohledu, co bych ti říkal, že asi bude alert. Nebo že na co se připravit. Ty oranžový místečka, vadí, nevadí, značky, vadí, nevadí. Drobná pachuť nějaký historický něčeho, vadí, nevadí. Nekompletnost nebo necelistvost originálního interiéru, vadí, nevadí. A jinak jako moc hezký auto. Fakt. Já si myslím, víš co, já jsem takový už ve svém věku takový rozvážnější, než jsem byl předtím, že jsem byl jakoby střelec a prostě jsme na Slovensku koupili MBX, naložili jsme ho a přivezli jsme ho a museli jsme ho rozřezat, protože jsme koupili paštiku. Jako. A od sběratele, který říkal, je to zrestaurovaný. A museli jsme ho totálně prostě do šroubku rozebrat, takže jsme postavili nový auto, protože úplná paštika o 7,5 cm bylo kratší. Nám se zdálo, že to má nějaký, tak někdo uříz originál blatníky, aby tam ty čela, aby to zkrátil. To se tak reálně dělá vlastně i teďka, protože sežením běh svůj blatník. Jako. No, takže my jsme museli stavět nový blatníky. No, to je, ano, ale vyrábíš stejnou logikou, nastavuješ jako normální čelní, to je zase nový. Jako zdrcla a víš, jak byly ty krátký. A pak jsme to měřili a prostě 7,5 cm na rozhodu. Podlaha krátká, všechno krátké. A takže to jsme byli, to bylo období střelectví a teďka prostě já jsem jakoby spokojený, ale prostě ještě to, co jsi mi řekl, tak si nechám jakoby projít hlavou. Pán mi dokonce říkal, když to otevřel, ale já to ani pro jo. A říkám, proč jsme tady? A to já se vlastně jako v podstatě nedivím, protože hele, na jednu stranu sehnat auto téhle kvality je nesnadný. No, a jako k čemu tě 150 000 dneska? To je další mínus, jako jo. Z tvýho pohledu je to, pokud na tom sedíš 10 let a chodíš kolem toho a tak už stará ti učí, co s tím favoritem furt a to... Do toho škopku si v životě nesednu. No, tak už jako na truc to chceš logicky jako neexistovat, že? No, chlapa musí být. Jako. Přesně. Ale zase za 150 máš velkou část komponent na velmi ostrý motor, že jo? No, takže to je samozřejmě na tobě, člověče, ale pro tebe, co by mělo být relevantní, tak si myslím, že my tady teďka už jako nemáme moc co vykoukat. No, že musíme vyrazit. Jo, to nerad bych tě zdržoval. Já si to, ještě si o tom asi ale už to neinzeruju a to neprodávám. Takže mě to nikdo nemůže sebrat maximálně víc. Jo. Pěkný. Fakt pěkný. A možná to i příští týden domů na techniku. A když to bylo na sluníčku, tak když to bylo lakovaný nyní, protože ty fafťáky ale jako na sluníčku se si myslím, že to vidím. Já myslím, že to vidím na dílně pod zářivkou. Kdyby si ten vůz chtěl kupovat, tak bych ti doporučil se s pánem dohodnout, poprosit ho, ať to přenáplně, až to bude mít nachystaný na STK a tak dál, ať tě pak jednak sveze, ať si jako potvrdíte, že to je run and drive, tak sériový favorit tam jako není moc o čem, ale ať se svezeš. A tohle prozkoumat na světle v těchto podmínkách je to velmi zkreslující. Jo?
To vidíš i na bazoši potom, jako, že třeba bílá je prostě to Ne, nejhorší to barva, já jo, jsem tak tam ani vidíš nedával ten fotky blatník a ten hned. inzerát. Jednu jsem viděl, No, viděl jsem já říkám, jo. já tam nebudu nic fotit, prostě Jo. přijďte si k tomu podívat, čuchnout si k tomu podívat. Jo. na to. Jo, jo, jo. Jo, jo. Všichni pošlete mi vole fotky všeho, a říkám ne, nebudu. No, Jo, to já souhlasím, protože něco chci, tak proto něco musím taky udělat. je všecko dobře. Takový ty jako... Dobře, jo, to dost to No táhlo. tam to nejde. To mi dost to táhlo. Já nechtěl lámat ty čumprlíky. Jo, a oni už byli lakovaný. Tady v tom laku je zlom. Tady. Přesně jak mám ten nehe teďka. Jo, tam je vidět i Tak bruskou, že jo. broušení, Jo. je to tak. A ty jsou... Blatník bych řekl na oko moje ne, ale ty dveře jo. Je vidět tady ta strukturka lehunko. Tady v tom místě, tady, je taková puklinka. Která tam z logiky pnutí to té karoserie jako nemá co dělat. A když se pak podíváš hodně, to nám strašně zkresluje to, jako v jakých podmínkách jsme, jo. Ale podívej se na tohle je paradoxně pomerančovější než tohle. Nějaký rozstřík tenkrát asi. Ono, jestli jsou teda přelepený, že jo? i ty- Uvidíš to tady, odsud. Jo? Jo? No čura. A tohle je původní. To je... Na moje oko ano. Pojď tam. Je to zajíčko. Hloubku laku pak samozřejmě můžeme změřit. Já možná, myslím si, že jsem si to všechno přázal z toho auta, takže můžeme, jo, ale ať pána nezdržel. Pokud hloubku laku bych třeba nechal až na světle, nejdřív ti musí říct na světle, Co tady děláš? pokud, tak jestli na tvoje oko je to jak akceptovatelný nebo není, ty diference, které by tam mohly být. Čau přeci. A pak až jako dál bych jako to posouval tu myšlenkou mapu celou, jo. Protože můžeme ještě teďka do toho hodinu šťurbát, můžeme, od toho jsem tady, to je můj job, jak mi řekneš, tak já splním, ale pak to vytáhneš na světlo a myslíš, safra. No jasně, Jo? to je první, že jo. Jako oko vidí. No, tak, Tohle oko to bere. pak nevidíš, jako, že jakoby ten, jakoby To už musíš ten, chodit ten detail, no. s tím, jako musíš být trochu psychopat, no, a hledat. Jako někdy to auto hezky nachystal, načančal. Sežerte se, dobro. Běžte na kočičku. Jo, ale oni jsou tady a tadyhle nahoru. Kluci. Běžte dolů. Tam nebude příčka, víš, že ona by šla. No, Ale je tam ostrý lom. lak máš na 100% prasklej, ale takže budeš jako barvičkovat potom do toho. To je nabarvičkovaný podle mě. No, jako teď je to zaďobkaný nějakou barvou, jasně. Ale hele, to bych třeba řešil, až to na první RZ voškubaš, až bude nějaký volkys. Tohle je jako takový první oko, co tě hned trefí. No, a je to, kdyby to bylo v této úrovni, To nějak, jo. jo, jako mimo běžnou pohledovku, tak je to méně bolestí. Střecha je třeba za mě jako nádherná, jo, to tam nenajdeš. Ty dveře pěkný, tohle všecko. Možná jako šlo zevnitř trošku vymáčku, že by se to aspoň jako Ale je ten to hodně tady laburek, dohraný a tady že by se ta ten laburek... Ta hrana je trošku tuhá, dohnal, no. ta hrana je tuhá. To můžeš tahat jak chceš, kdyby se pokusil to lepidlem tahat ven, jako zvenku, tak to rozklubeš, jak je to rozprasklý. A když půjdeš, tady když budeš zaklepávat, tak tady praskneš, tady v tom ohybu 100% aspoň. Já bych praskl, tohle rozklepeš dolů a tohle ze spolu vzhledem k konstrukci těch dveří se z půlky bys to zmenšil. Jo, to jo, ale je to takovej, jako vzhledem k tomu, jak je ten pech tady pevný, tak bych řekl tak 6hodinový job. A ten výsledek bude No, to je... o 20-30% lepší než teď, což jako je rentabilní nebo není, rozumíš, to prostě Tohle to bylo má být trošičku jinak přesazený, no. Ne, víc ke mně spíš. Vejš a ke mně. Přijde, že tohle je jako níž, než by to mělo být, že by to mělo kousek být. No, myslím si, že to je trošku jako voždibec přesazený. A jsou tam relevantnější věci, jako fakt se ve dveří, který buď přes to jede vlak, nebo přes to nejede vlak a pak až bych jako do... Já koukám jako na koncept, No, víš, no, že prostě no, tohle no. to, ne, že zavřu oči, samozřejmě, když to, tak se mi to nebude líbit, jo, takže budu něco, co nejvíc to zakamuflovat. Přespůl je to moc hezký a tu nápravu podle mě někdo jako... Tam už je trochu zatřená někde, no. No, ano, Mě do ano. barvičkou to zatírá. Někdo ji dělal černější. Jo. Mám mi přišla Někdo ji dělal černější. Jo, tam někde v tom místě, kde už to třeba chytalo nějakýho věšáka, tak už to tam... Protože proti tomu vlastně uložení té nápravy to je takový orezlý a krásná náprava.
Jako, ale zase není to vlastně nic proti ničeho, respektovat v podstatě jako tovární odstín a tak dále, jako ten někdo, kdo to dělal, takže vlastně bych řekl good job, protože toho si jako seriózně málo Jo, ale doplňuje. to se všechno tohle se mohlo odehrát třeba v 10 letech Samozřejmě, jasný, života toho auta. jasný, úplně běžně, No. jo, a pak to mohlo, to my nezjistíme.